Ahoj, se vám hlásí Doktor Zec s novou hrou, která se jmenuje Islands. Ono to vypadá, že se jmenuje Wildlands, nebo taky, jak trailer napovídá, Yourlands, ale vyslovují to Islands, což dává taky smysl všechny, myslím, že tyhle tři výrazy by dávaly svůj vlastní smysl. Každopádně tohle je hra česká, překvapivě, to by dneska už moc lidí asi nečekalo, ale hlavně, jak si můžete asi všimnout tady dole, Bohemia Interactive stojí za touhle hrou. Tedy studio, které nám přineslo takové hity jako Armu a myslím, že operaci Flashpoint, že? si si dobře pamatuju, byli to oni, asi jo. A to by člověk jako úplně nečekal, že se pustí do něčeho takového. A co to vlastně je violence? To je violence, no violence. já to budu říkat asi violence a ne islands, a protože tam máte to i, oni ho mají takhle jako pře překřížený, a bude to je islands. Islands je unikátní sandboxová survival hra, která vám umožňuje proskoumat vaši kreativitu. Jedná se také o platformu k tvorbě vlastní her, sahajících od jednoduchých scénářů až k propracovaným herním režimům. A to je strašně důležitý. Tahle hra bude v následujících asi týdnech, dnech, měsících označována jako další Minecraft. Mimochodem, pojďme si tady dát pokračovat. Já, nebo si nedáme pokračovat, já ještě se, podívám, ještě si podíváme tady na tohle. Bude to označovaný jako Minecraft, ale ono to tak trochu jako samozřejmě vychází z tohle typu hry, ale řekněme, že Minecraft je svůj vlastní žánr už dnes. Není to tak, že když někdo udělá hru ve stejném žánru, tak hnedka kopíruje Minecraft. Je to prostě hra v daném žánru. Takže tak jde, je to Minecraft klon? Ne? ne, je to hra v tom daném žánru, OK? A Islands uh, zkouší něco zajímavého. Pojďme se podívat jenom, co tady máme. Jedna, která trošku mě. Uh, Máme tady nastavení, uh, nastavení hry, můžete si zde přepnout na češtinu, mimochodem na to bude určitě milion dotazů, jak si to dal češtinu v nastavení, že překvapivě. Uh, video máme zde klasický nastavení full screen anebo v okně, bylo by super, kdybychom měli v okně, ale borderless, což by bylo fajn, to tady bohužel není zhorný úhel, jenom 50, jo? to jsem nějak si nevšim, Můžeme jít až na 90, že si to naším nějak máte, tak to nachámenu na 70, nebudem to dávat na maximum a nějaké ty detaily, nastavení, bla bla bla, a jasně ponecháme změny a nastavení zvuku, super, můžeme si vybrat cokoliv, můžeme nastavit ovládání citlivost, mě mi, trošku teda zklamala s tím, že můžeme jenom takhle jako jsem to měl Na trojku to bylo moc, na jedničku to je málo, a na dvojku to je taky jako, eh, OK, ale ještě přesnější nastavení by nebylo? Ne, ne, ne škoda. No, dobře, uh, nová hra. Je, je, to, je to hra v Early Access, prosím pěkně. Je to uh, hra, která se nachází právě uh, tedy v předběžném přístupu, takže není hotová, takže si nestěžíte, že tam nic není. No, ono tam něco je a je tam několik věcí, uh, respektive dva módy, a tím jedním takovým tím jako v minecraftovským je to objevování. Je to, je to mod prostě, kde hrajete sami a nebo s kamarády, pokud nějaký máte. A um, prostě, tě, prostě objevujete ten svět, který Islands uh, nabízí a poskytují a který je určitě rozlehlý a já jsem si o té hře zatím jako úplně upřímně příliš nezjišťoval. Narazil jsem ani před pár dny a docela mě zaujala. Takže budeme spolu objevovat, protože tahle hra je o objevování a otvoření. A od toho objevování máte nepřeberný asi množství můžete stavit, můžete e, proskumávat různý ostrovy, jeskyně, doly a všechno, možný tam je. Co jsem tak jako koukal zběžně. No a pak zde máte takovou druhou srandu, která jistě přijde vhod všem kreativním e, bytostem kterých je na internetu až příliš možná, včetně mě. Ne. A je to kreativní mod. Kreativní mod to je něco, kde si můžete tvořit nejenom vlastní, já nevím, mapy nebo jak kdo si pamatuje nějaký alfy, alfu, alfu betu? Alfu, myslím, že Minecraftu, tak to mělo jenom kreativní mod v podstatě. Tam člověk jenom chodil a měl devět bloků nebo kolik a jenom to mrskal, že jo, pak někdo přišel, griefnul server a všechno bylo v háji. <laughs> ale tohle je samozřejmě něco jiného. Jenom mi to tak trošku připomnělo, ale kreativní mod je vlastně neomezený, máte neomezený možnosti, božské možnosti, stejně jako teďka v současnosti v, Minecraftu, kde máte ten kreativní mod a můžete si stavět co chcete, můžete vytvářet věci, ale nejenom to, nemusíte jenom vytvářet věci jako mapy a budovy a takové ty ptákoviny, ale vy můžete tvořit v podstatě hry v rámci hry. To je ta největší asi eh, taková ta eh, hodnota navíc, kterou eh, Islands přináší, protože si myslím, že pokud by to bylo pouze to objevování a pouze to kraftění a pouze to stavění, tak je to další, další opravdu z řady zástupců, Pojďme se ale podívat, pojďme se podívat na tu mapu. Zatím máme tady vytvořenou mapu mojí zemský ráj, to na pohled, určitě to bude krásná země, bez pochyby. Ale ještě se vrátíme, vrátím k tomu módu. Ten mod, kreativní mod, vám umožňuje vytvářet hry. Tam k dispozici máte různé mechaniky v tom smyslu, jak... Aby se, aby se prostě na té mapě, Stávaly uh, různé věci, můžete vytvářet závody, můžete vytvářet různé uh, puzzle asi dokonce. Myslím si, že to bude tak bohatý, co se týče té tvorby, já se jenom asi změním zvuk. Uh, to bude tak bohatý, co se týče té tvorby, že uh, vy máte opravdu širokou škálu možností, jak. jak Už uh, to to je. Rostli, ne to není, to je tohle, to, tohle to je kvetoucí magický keř, tak to musíme vzít. magický keř, prostě máme magický věc, jsme kouzelníci, na zdar, zájem. Uh, mm, máte prostě neomezené možnosti, téměř neomezené možnosti samozřejmě, jak uh, si tu hru přetvořit k vlastním představám, respektive jak vytvořit hru vlastních představ. Ale bavlna, ty vole, No a prosím pěkně, tady se nacházíme takhle na mapě. Samozřejmě, myslím, že většina z vás, nebo skoro všichni, jste hráli Minecraft, kdo nehrál, tak uh, byste si asi mohli zahrát. jako Není to zase taková blbost, tak možná někteří nad tím ohrnují nos, ale uh, prostě se objevíte na nějakým náhodně vygenerovaném pravděpodobně ostrově a je tady neskutečné množství věcí na sebrání. Všechno, co tady vidíte, v podstatě já můžu sebrat, jo? tady máme sazenice merlíku čilského, dokonce pokud jste se někdy zajímali o botaniku, tak tady své znalosti můžete hezky rozšířit. Takže můžeme všechno, fakt takhle všechno tady se a to bude tady úplně prázdno, nic tady nebude, já doufám, že nemám teda inventář nějak omezen hmotnostně, co, ne? Našel jsem, dokonce tady budeme asi nacházet jakási, tak jak, jakési usedlosti, že jsem našel tamhle Hele, ty vole, byčkej, našel jsem tady a tady takováhle... <coughs> tady je takováhle... Co to je? Tam něco je? E, našel jsem takový kemp nějaký, kde se nachází, kde, kde, bylo, kde, bylo, kde byla lavička, kde byla truhla, kde byla sekera právě, proto ji mám, a kde bylo e, ohniště a ještě nějaké, a takošile tam byla. Ty vole, to tam něco je, Hele, počkej, můžeme to, Sekerou proti kovu asi toho moc nezmůžeme. Kvetoucí škumpa. To je škumpa. Bych tady měl normálně Wikipedii otevřenou vedle. Žampiony. Hele, já mám vajíčka, mám žampiony, uděláme si míchaný vajíčka se žampiony. To je super. Uh, chodím vlevo nahoře vidíte, že máte nějaký život, takže asi úplně nebudete nesmrtelní. Bezinkový keř, no výborně, uděláme si odvar z bezinek. Pokud se zahlídli nebo postřehli ten... Ah! Mimochodem asi to není úplně tady jako super, uh, happy, mírový. Nejspíš vás budou některé věci se snažit zabít asi. A kámen, pazourek, klacek, kukuřice. Uh, kukuřice vzal jsem trávu. Mm, trávu taky beru, proč ne? To jako, ne, že beru, ale lasturit už jsme brali nějaký. Uh, hmm. Uh, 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 uh. Tady, je tady kromě teda flory, je zde i fauna, jsou tady divočáci, jich tady poměrně dost, asi na ně můžete zautočit, ale oni se budou bránit, co jsem tak koukal na různých videích, tamhle byl nějaká šelma, tak to, to nebudeme provokovat určitě. Můžeme to tady zatím jít objevovat. Mychovem, pokud si všímáte takových těch záseků, tak to není problém jakoby u mě u nahrávání, u natáčení, to je problém té hry, protože je docela blbě optimalizovaná zatím. Není jakoby uh, blbě optimalizovaná v tom smyslu, že by... Uh, jo, teď prostě mám 115 fps, jako v tomhle ohledu je to fajn. Blbý je to v tom ohledu, že prostě jdete nic neděláte, na to padne na 14 z nějakého záhního. Hele, ty vole, to je jednorožec. Jednorožec, je pojď sem, pojď sem koníku, pojď sem, nemám se, zabít. A no, to není jedno řezec, zabijeme koníka, <laughs> ne, Pocím, můžete ochočovat divoký, ne, ho <laughs> asi nechočím, promiň koníku, pojď koníku, počkej, dáme koníkovi něco, koníku, co ti dáme, hřebíky, ne, to koníci nejdí. merlík, jíš merlík, určitě koníci, Magici. počkej, to mimo magický květ, schválnicu udělal s magickým květem, tak, my tablátorem se dostanete do inventáře, nebo se dostanete tam taky ičkem, ale tabulátor má tak jako vždycky přijdu. Pojď sem koníku, projmej! já jsem ti nechtěl praštit do ledvin. Hele, vezmeme černýho koníka. Ne, Je, jsi jen hezčí, jsi takový hnusný už, omlácený. Pojď Nakrmit. Něm, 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 magický květ. Bude z tebe. Bude z tebe? Jednodušec? Hele, víte co, ono to možná funguje třeba, já, já jsem teda nikdy nehrál Ark a podobně tyhle, ty, uh, tyhle hry, ale nefunguje to jako Nefungovalo to tam tak, jako že ty zvířata vykrmíte nějak a postupně tím ochočíte? Nej, ne, nebylo to tak? <těk> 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 Uhu. Může skákat? On může skákat! Ty vole! Máme skákající uchodně. Akorát teda... Uh, prosím pěkně, jestli na to někdo kouká z Bohemia Interactive, uh, ten pohyb toho koně je otřesný. To se na mě nezlobte, ale ten je... No je... Počkej, počkej! Přežít. Okay. Ty koni, ty koni blbej! <laughs> ten pohyb... Ten pohyb na koní je jak... Uh, jakože, hele, jeden dotyk šipky doleva. Jeden ty šipky doprava. Trhaný strašně, není plynulý. no, to není hot. Jako, hele, je to furt early access. Já jenom vyzdvihu nějaký takový ty asi úplně jasný a logický. Píšky tady vpravo. Automatický běh, kýpet, multiply, pomalej, zrychlit, dvakrát na V, se sednout, odemknout kameru, left alt. Já můžu zamknout kameru, left alt a nic se neděje. se sedni, se sednu. Hajzle. <laughs> koník, koník mě zabil, tyhle bálem. Ještě jednou a... Hele, tam na koníka. Červená špičetá lastura. Můžeme mít... Tak s vámi, ale můžeme mít do vody? Můžeme se potápět? Ponořit se, levý shift? Tohle mě vždycky na hrách podobného typu jako trošku... co, uh, space vynořovat se. Trošku štvalo, že jakoby se ponoříte a stále jste kamerou nad hladinou. Že musím takhle jako i zajet, a to je zase tak blbý, že nevidím takhle. Jo. Že ona to sice naprd, když. To myslím, že to, je uh, on je to sice naprd, když tu kameru jakoby zalokuju tak, že ta hladina bude neprostupná pro tu kameru. Asi, asi to je docela blbý, no, ale tohle mi taky prostě nikdy, to jsem taky nikdy nebyl fanouškem úplně. Uh, hmm, co můžeme najít? Mořský ježek, to bude bolet. To vím, to jsem byl v Chorvatsku a tam to bolelo od mořského ježka. Mně teda ne, já měl bačkůrky plastový, ale tu paní, která tam byla na pláži, tak tu, tu bolelo. <laughs> teda, asi. Podle toho, jak řvala. <laughs> Automatický doplňování kyslíku je taky docela fajn, ale to se spraví určitě, to, to vylepší, protože si všimnete, tak snížíme, snížíme bla, bla, bla kyslíku úplně třeba na polovic. Dy, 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 šup, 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 Vynoříme se, okamžitě máme plný kyslík, A, že by tam měla být jako chvilka, A, ale to jsou, to Maria, si tady vymýšlím blbosti, za co jim. Jo, mimochodem dobrý poznatek, vlevo nahoře vidíme, že se mi pomaličku, polehoučku, ne medlík, nechceme boxovat s medlíkem, pomali, pomaličku, polehoučku doplňuje zdraví. No, máme za sebou 14 minut tohle z toho, tady to, tý, týhle taškařice blbnutí v Islands, Violence, Jorlands. <laughs> A pojďme se podívat ještě na další důležitý prvek téhle hry. Mimochodem, asi se tady střídá den na noc, pravděpodobně, jo, což bude docela sranda, protože já nemám žádný obydlí a jestli tady chodí nějaký potvory, nestvůry a tyhle podobné nesmysly, tak jsem mrtvej. Ale naštěstí to asi akorát tak stihneme dokončit video. Další důležitou a zásadní věcí v téhle hře je kraftění, jako ve všech podobných hrách. A to kraftění se děje zde. Výroba. Ve výrobě. Máte všechny tyhle ty sranda věci, samozřejmě to, co je takhle, tak můžete vyrobit, na to máte suroviny, to, co je takový, jakože do červena, tak na to věci nemáte. Když na to kliknete, tak zjistíte, co to je a co k tomu potřebujete a pak máte tlačítko postavit. E, my tady třeba kovářská výheň, jo, mimochodem, e, nový, nový, recepty, což jsem na to přišel a mě to úplně jakoby, nevím, jestli mě to, a ono to je asi jedno. Nový recepty se vám prostě objevují e, v případě, že naleznete novou, novou, surovinu, jo, to znamená, já jsem, když, jsem, když to zapnete, tak Polovinu z těch věcí tady nemáte. Nemáte tady rozhodně sáček na rostliny, nemáte tady rozhodně tuhle tu výheň a nemáte tady spojnici kmenů. Máte tady tyhle ty slaměné bloky. Uh, možná to bylo až po tom, co jsem nazbíral pár věcí právě. Jo, protože dokud jsem... toto je? Divoký mel. Oh, máme melouny. Uh, uh. Dokud, doufám, že tady můžete farmařit, um, dokud jsem třeba nepokácel strom nebo nesebral nějaký šutry, tak se mi spousta věcí neodemkla. Mimochodem kácet stromy můžete, předpokládám, že čím větší, tím to bude díl trvat, tak si zkusíme nějaký menší. Uh, není, tam žádná, není tam žádný nápis, protože když máte, máte u toho pravý tlačítko vždycky, máte ukázáno, co máte zmáčknout, že, což je úplně super i pro taky řekněme, ty mladší ročníky, pokud to budou hrát děti, že myslím, že to je taková uh, hra přívětivá pro děti. Takže se asi rodičové nebojte svým dětem tuto hru pořídím. Mimochodem, co jsem vůbec nezmínil za 12 euro, co to stojí teďka aktuálně, myslím, že je tam sleva 20%, takže to bude stát nějakých 16, tak je ta hra úplně za hubičku asi v rámci, v rámci podobných, podobných her, takže se asi nebojte, zkuste to aspoň minimálně na ty dvě hodinky na Steamu, a když tak dáte refund, když se vám to nebude líbit. Pravý tlačítkem se sbíráme dřevo, jo? Sbíráme dřevěné kousky, takže možná nějakou kůru nebo nějaký ptákoviny. Ale když podržíme levý tlačítko, nebo můžeme jako postupně mačkat, což vám ta hra neukazuje mimochodem, jako že to můžete dělat. Jo? To jsem jen tak vyzkoušel, jestli to jde, asi že logicky. Tak pokácíte takhle uh, pokácíte ten strom. No, teď co s tím, že jo? No, sebrat to nemůžete, zase můžete sbírat jenom ty dřevěné kousky. No tak jdeme ještě kácet. Graficky to tam aspoň z názoru mě nějaký záseky. Držíme furt levý tlačítko. A prázdno, ho, bumho, a ne, se nám rozpadl strom na všechny takové ty drobnosti, které z něho padají, že máme klády. Máme klády, máme pryskyřici. Máme pryskyřici, co tam bylo? Lastura, to nepadlo ze stromu určitě. Máme nějaký klacky, jasně. Zase další záseky. Jo, ze 100 no na na 40 prostě. <laughs> dřevěné kousky. Kůra. Máme tady nějakou tohle, co to bylo? Zase kláda, dřevěné kousky. Lastura, to není ono. Tak, schválně ještě by mě zajímalo. Jedna věc. Dva, tři, čtyři, pět tak evidentně asi ta doba pokácení je všude stejná možná. Mimochodem, myší musíte ukazovat na... Jo, doba pokácení je stejná, že to... Ještě zkusíme tenhle obrovský strom. Samozřejmě množství surovin se bude lišit. E, jo, ještě jsem... Kutal sekerou do země. A Bum, hlína, nebo ne, nebo ne, nebo ne, nebo ne, tak kde se vzala tahle hlína, no máme hlínu každopádně, je dobrá hlína, můžeme pařes něco s pařezem, nemůžeme nic s pařezem, ještě zkusíme pokácet tenhle ten obrovský vysoký strom z dnešního pralesa, schválně jedna, dva, tři, čtyři, a teď to padne, pět, ne, tak nic, šest, teď to padne, ne, tak nic, sedm, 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 sedm. a také vidíte tam je nějaká změna ale ne zase tak výrazná, myslím, že co jsem to hrál, uh, jak se to jmenovalo, Life is fe Fedual, uh, a nebo to byl ten EverQuest, ta budovací blbost v tom EverQuestu. Tam to trvalo prostě, půh, to, to, to bylo, EverQuest byl ještě dobrý, akorát to nikdo samozřejmě nehrál, skoro nikdo teda. I co tady nabereme, a uvidíme, No jo, ještě se podíváme na ten kraftovací systém, jo, mimochodem střídá se tady den noc, protože to sluníčko nám zapadá. Tak, můžeme si vyrobit louč, uh, louč na, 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 pochodeň, nebo hořící pochodeň, no, dokonce hořící pochodeň můžeme. Libovolný zapalovač, tak můžeme použít plynový zipo zapalovač nebo jakoukoliv jinou věc. Dobrý by bylo, mimochodem, kdyby... Ono to asi nedělá, nebo dělá to? Ne. Uh, teď nevím, jestli to tady je, anebo to tady není. Jo, že třeba, Uh, máme luk. Hladovým. Upečkej, já hladovým. Ty vole, já hladovým. Upečkej, to ne, já ne, nemůžu hladovět. Já musím být napapaný. Uh, můžu sníst jako tohle? Sníst. Divoký meloun. Mám hlad. Dobré, asi ta, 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 ta kuřecí... Už nemám hlad. Dobrý. Jo, je to, jakmile máte pod srdíčkama stehno, tak máte hlad. <laughs> A takhle, v té v výrobě, jo, když vezmeme třeba kus polena, vyrobíme kus polena, na to potřebujeme kládu a sekeru. Jo, evidentně prostě sklády, to nasekáme, máme nějaký polena, tak dáme vyrobit. E, bum, zavřeme to teda a my jsme to vyrobili. Teď to musíme zase někde najít e, v inventáři tady a musíme si to dát semlec, musíme to označit a teď to můžeme někam mrsknout. Tak, můžeme kvěčkem posouvat, zetkem na osách, kvěčkem zetkem, Fkem to můžeme rotovat po ose, a můžeme to rotovat ale i po druhé ose. Otáčet háčkem. Jo, my to můžeme i... Ah Ou! Oh. Ooooo! Oh. On to tam píšou, oni to všechno píšou. Já si myslím, že tady objevuju, že, že jsem tady objevil prostě Ameriku a oni mi to všechno píšou. No nic. Tak, položili jsme kus polena, ale vzhledem k tomu, že je absolutní a naprostá tma, tak na to nevidíme. Uh, já jenom... Tenhle systém je... Na jednu stranu strašně super v tom, že vytváří a nabízí a poskytuje takových možností, ale obávám se, vyrobíme totem. Potřebuji potřebu pochody, nemáme pochody. Proč? Jak to, že nemůžu? Uh, jo, další věc. Ještě k tomu kraftění. My máme ty suroviny nějaký a ty suroviny můžeme nějakým způsobem buď rozebírat anebo uh, ničit. A uh, ještě, ještě bych teda, protože taky nepřehledný, já jsem myslel, že rozebráním získám tohle a tady, jako tady a tady tlačítko rozebrat, že bych tady dal jako výrazný nadpis rozebrat a, a aby to bylo jasný, já nevím, no, mně to přijde taky nepřehledný trošku. Každopádně můžeme to být to rozebrat nebo rozbít, tak klacek nějak rozebrat nemůžeme, ale můžeme ho rozflákat. No. A tím rozkládá, samozřejmě vždycky získáme tu nižší, Nižší surovinu, která je pod tím, to znamená v tomhle případě dřevěný kousky. To můžeme zkusit pro srandu, jasně, získali jsme nic, nic závratného, získali jsme dřevěný kousky. Tak můžeme mít navíc nějaký věci, můžeme mít batoh, můžeme mít asi nějaké další oblečení, kalhoty, boty, že jo, aby jsme tady neběhali v trenkách jenom. Mimochodem, tady pěkná tma, ale postavili jsme si pole, ten totem nějaký, a jenom, že, že nemůžu vytvořit jako. Dřevěný... Tvůj, já mám ký, kde jsem vzal ký? Nebo můžu vyrobit ký, vlastně. Hele, počkej, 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 já můžu vyrobit šípy, kde se... Jak to, že můžu vyrobit šípy? Klacek, pryskyřice, pazourek a pírko. Ježiš, to mi začíná připomínat ký ty hry, kde potřebujete miliardu různých surovin na jednu prostě věc a... Uh, hmm, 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 hmm... Dřevěný bodec. OK. Postavíme dřevěný bodec. A... No na to... Oh. Oh. Já můžu jako vytvářet asi pasti, že jo? Mimochodem, teď se mi nevytvořil ten... Ten... Uh, č, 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 ten grid toho stavění. Teď to můžu takhle jako... Kolik jich mám? Ty mám napsáno, kolik jich mám. Nemám to tady napsáno, protože to nemám... Tady navíc jsem si to nevybral. Tak, můžeme si vytvořit jako takovýhle asi nějaký bodce. Nás to zraněvat zřejmě nebude. Hmm. Dobře. Můžeme vytvářet různý takovýhle srandy. Škoda, že nemůžu vytvořit... Škoda, že nemůžu vytvořit jako vel... tu pochodeň. Prostě sklacku, že potřebu... Protože... Z čeho se vyrábí... A můžu mít kuši. Dřevěná pistolová kuše. To je něco, jak má v Diablu, že jo, v trojice. Vala, nebo jak se jmenuje. A dřevěná pistolová kuše vypadá klíp. Dřevěná kuše. Pochodení, Pochodeň. Tady máme pochodeň. A, ah, klasek, výborně. Hm, dá se tady nějak řadit. Tady jídlo, tady máme stavební materiály, nástroje zbraně. Tady je nástroje zbraně, dobře. A jako posloupně nějak, že jako zapálená by byla no, to no. Lanostrávy, dobře, lanostrávy. Uh, tak můžeme napsat lano... této, co jsem říkal, že mi tady chybí, že já si kliknu, hele, chci vyrobit tohle. A teď na to potřebu pochodeň a libovolný zapalovač. A teď já musím hledat v tomhle tom, anebo to musím napsat. A pak mi to vyjde a pak na to kliknu. Proč nemůžu dělat to, že kliknu na tohle a přesune mě to hned na to lanostrávy. Jo, a najednou, ne. Najednou, by mu ho prázdno, jsem na lanu strávil, když na to kliknu předtím, jo. Takhle musím. To je, to je zbytečný. Jo, ať v každém tom receptu, který si skládá z uh, věcí, když jsou složitější, tak ať tam je vždycky možnost kliknout na jednotlivý ty, jednotlivý ty uh, suroviny, které k tomu potřebujeme. A ty nás přesunou, jo, potřebuju. Ale já můžu vyrobit luk, ty vole. Primitivní luk. No to jako nevím, jestli se mi líbí, že, že mi takhle nadáváte, jako že jsem primitivní, ale budíš, no. A můžu vyrobit šípy? Co to je tohle to? Různé. Proč šípy nejsou ve zbraních? Nebo jsou to zbraně? Nástroje a zbraně, proč tam nejsou šípy? Ty ty tam šípy! Šípka, nechci šípku, chci šípy. Já, že teďka kliknu prostě na, na, na Lano a přesuneme to tam, co Ale Ještě si zkusíme šípy, protože tam nic nevidíme. Je inventář, dej <kly> to sem. Tak, 20. Šípy jsou tam automaticky, co je super. Teď se to seká brutálně. Pravým tlačítkem podržíme a úplně máme jinou kameru zase. Máme tři kamery, mimochodem, už. První je toho z toho z třetí osoby, to je fajn, hezký na průzkum na měsíc, to je fajn. Uh, pak C přepneme na tuhle Jo, akorát nevidíme nic, nevidíme ruce, nevidíme sebe, nevidíme luk. Můžeme ale můžeme střílet, můžeme vypálit. Prázko, zůstává to tam, můžeme to sebrat? Sebrat to... Sebrat to nemůžeme, to je škoda. To by mohlo jít, ale to by... Stůj, kdo tam? <laughs> tak, uh, a když přepneme zpátky, tak nás to změní na tenhle pohled animace tam nějaký jsou, to je fajn. Dobře, hledejte se. Um, Islands. Je to hra, která toho za současných 12 euro, já nevím, jak dlouho ta nabídka trvá, nebo jak dlouho bude trvat, tak za současných 12 euro nebo budoucích 16 euro a přesto, že to je v předběžném přístupu, tak toho nabízí stále mnoho. Myslím, že těch jako mušek tam samozřejmě pár je, ale nejsou to vypasený tlustý mouchy, které by vás nějakým způsobem otravovali. Jsou to prostě takový ty typické porodní bolosti předběžného přístupu, na který už jsme si tak nějak zvykli, ale hlavně který nejsou nějak extra jako zásadní nebo extrémní nebo něco, co by vás nějakým způsobem příliš otravovalo. Takže to se dá zkousnout a ta hra toho nabízí strašně moc a už teď to nabízí právě ten kreativní režim, jo? Že, to není, že to není takový ten přeběžný přístup ve stylu, jo, tady můžete objevovat a někdy za dva roky na vás čeká kreativní, nebo ten kreativní režim, ten režim, kreativní režim. Kreativní režim, kdy vlastně můžete sdílet ty svý výtvory na workshopu. Oni mají, co jsem koukal, nějaký svůj workshop, ale určitě bude podpora i z týmového workshopu. To, to, to si myslím, že je jako lo, úplně ložený. To, to bez toho by to tak nějak asi uh, nefungovalo. Mimochodem kolem mi začíná trošku štvát ta kamera, že se to takhle přibližuje. Uh, dá se to vypnout? Uh, ovládání. Uh, <laughs> Hra. Uh, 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 uh. uh, nedá. Proč? No. No dobrý, no. Tak to mě trošku štve, teda. A nedá se střílet z téhle pozice jako levým tlačítkem. Musím prve prostě pravý tlačítko a pak levý tlačítko. A to mě trošku štve. Dobře, nic. Uh. Abychom se vrátili k tomu hodnocení, já samozřejmě tuhle hru jsem hrál teďka ch strašnou chviličku a tohle to to tohle není žádná hluboká, není to hluboký představení, je to opravdu to, co uh, si tady vyzkoušíte v prvních pár chvílích a momentech a, a abyste věděli do čeho jít to další nějaký hlubší vhledy, náhledy a pohledy na tuhle hru. Čekejte v následujících dnech a týdnech, protože to, tohle co je určitě zajímavý. Bohužel samozřejmě nemám tolik času, abych tady trávil v tomhle světě. Eh, hodiny a hodiny. Eh, hodiny a hodiny. Stavbou nějakých, nějakých eh, konstrukcí a budov a rozhodně už nemám. No, a rozhodně už nemám to, už nemám eh, čas na to vytvářet. Řekněme, nějaký ty výtvory v tom kreativním režimu. To, to nechám na jiný a hlavně na to nemám nějaký jako kapacity. Uh, ty, který jsou na to potřeba. <laughs> Ale suma Sumárum už z prvních těch pár chvil hraní uh, Violence nebo Islands, nebo, uh, ten název, tak je celkem jasný, že tahle hra je a bude fajn, hodně fajn, respektive hodně fajn, to záleží ještě na pár, zase to lano, na pár věcech, Ču, já to mám, tak proč to kupuju, uh, pár lana. záleží to na několika věcech a to na tom, jak moc otravný bude grindovat, dvakrát, dvojklik a vyrobím, dvojklik a vyrobím, to by bylo fajn, jak, Libovolný zapalovač. Ok. Uh, jak otravný bude grindování v této hře? To je vždycky. To vždycky záleží na tom, jak otravný bude. Jestli je to příliš komplikovaný, tak to lidi přestane bavit. Jestli to je to pří, pří, uh, příliš jednoduchý, tak to lidi nezaujíme. A za druhý, jak moc... Ok, můžeme se zradit na vlastní... Wow! Double <laughs> uh, Jak moc... Jak moc... Uh komplikovaný, náročný a zbytečně složitý bude stavění uh, různých těch baráčků vašich a dalších věcí v téhle hře, protože různý to posouvání těch os X, Y, Z a rotace a všechno tohle z je možná krapánek zbytečný, protože vemte si, jak to dělají úspěšné hry. Úspěšné hry to dělají jednoduše. A V jednoduchosti je síla, tak nevím. No, Ještě samozřejmě nem, nemůžu hodnotit, jenom vyjadřuji obavy. Tak se na mě hnedka nesesuňte v komentářích. Uh, vy, kteří jste, vy, kteří tu hru sledujete, bůh ví, jak dlouho, třeba jste ji ještě ani nehráli, ale no, to jsou takové moje uh, obavy a možná uh, myšlenky, které, ale je tady je, je tady i ten bullet drop v podstatě. A ah, no. uh, nápady, myšlenky, které uh, se téhle hry týkají. Takže jo, Islands. Máme tady našeho, nemůžeme se ale přiblížovat, to je škoda. Nemáme zoom, nemáme, máme? Podržíme CTRL, podržíme SHIFT, podržíme ALT, nic, kolečkem nic. Dobře, to je Islands, česká hra, podlouhé době nějaká, no asi dlouhé, já nevím, já ty český hry nesleduju, takže nemůžu říct, prostě. Zajímavá česká hra. Ha. Zajímavý koncept ohledně toho kreativního režimu, který jsme si samozřejmě neukázali, který, na který se třeba můžeme podívat v nějakém e, jiném videu, ale spíš opravdu to asi přinechám tyhle ty kreativní věci někomu kreativnímu. A my se budeme tady e, zaobírat objevováním a e, zkoušením nových, nových záležitostí v téhle a můžeme se dokonce hýbat ve vzduchu, to je super, to mám rád, když to ty, ty hry dělají. A různým stavěním a takovýma dalšíma ptákovinama, který tady jdou dělat. Takže pokud o tomhle přemýšlíte, nepřemýšlejte dále, zkuste to. To nejhorší, co si může stát, je, že vás to nebude bavit. Tak to vrátíte. Já vám ale pro dnešek moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Islands. Prožili jsme na tomto ostrově celý den. Nic se nás nezautočilo, to je super. Neznamená to ale ovšem, že by tady asi nebyli žádní nepřátelé. To tady asi třeba bude, ale možná nás to šetří za začátku. Jsme tady... Krab? Hele, krabe. Nazdar, krabe. Můžeme zabít kraba? Ještě zkusíme zabít kraba. Jo, můžeme zabít kraba a máme krabí krunýř, krabí maso. Můžeme si dělat krabí ty, krabí tyčinky? Nebo z krunýřů Skrunířů, ty, a jak se tomu nedává. Nějakou, nějakou zbroj nebo něco. Nebo špatný. Dobře, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Islands. A my si jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.